Mnozí z vás, vážení, se zde zastavili s nedůvěrou. Mnozí z vás očekávali ode mě pouhý jarmareční trik. Jen si to přiznejme, vážení. Vy jste váhali, vy jste pochybovali, a co dím, vy jste se aj dokonce posmívali. Ale já mlčel, já neříkal nic, já nemluvil, já nic nesliboval. To je knihovnička, to je literatury, to jsou klenoty, pane bože, vyšší brod, copak vyšší brod, ale, tak nalej, no, to je ono, no, radši ne. Škoda, že tady jsem sám. No totiž škoda. Škoda to není, aspoň můžu trošku meditovat a vím, že jsem měl to štěstí v životě, že jsem vždycky měl dost dobrých přátel a mám ještě. No aspoň si to myslím, že mám. To vínečko po takových premiérách a po takových příležitostech a tak dále a přátelských sedánkách nikdy nám nevadilo. No to se rozumí. Musel člověk s takovýmhle mokem začít taky od píky, to se rozumí, no jako kluk na Žižkově, teda sklípky nejsou pochopitelně, no na Moravu jsem se ještě nedostal, já tak nejdál do Kopidla, no ale nic až teprve, když jsem byl přeložený jako ouřada na Podkarpatskou Rus, tedy. No tak tam jsme se teprve dostali, no po takových určitým roce, jsme byli přeložený, pomohli zrcí do Berexázu, no tak tomu jsme byli vítaní, protože jsme dovedli při skleničce vína, co takový panu papovi, to byl takový, bych vysvětlil, takový pražský lipr, nebo takový paukr, no tak co mu na tom záleželo, na nějakým tom litru vína, když jsme tam zaspívali, no a proto jsme byli vítaní, jak jsme přišli, tak jsme měli, co jsme chtěli. Při víně se stane ledacos. Ledacos. To už tak bývá. Svatá pravda, 6000 duší, to není žádný malý houfec, ale teď račte urození, pane, hrdlo propláchnout. Den byl jako horká lázeň, cesty plné prachu. Tak. Však projdou. A skaňkuje se v kočičí skok. To mi... Je také na celé té historii to nejveselější a dělá mi dobrou naději, že nemá ta čelátka vlastně žádnou chuť daleko táhnout.
Sám čel tím tu radu mu musel dát, že se na tom vrchu unízdili, co? No, teď si tam sedí za příkopem a čumí kolem sebe jako zbašil. Co je to všechno proti zkušenosti hejtmana Pojtradského? Hřebík proti oštěpu. A kdyby si postavili babylonskou věž, věž chytáte levičkou. No. Nerad se takto chlubím, ale tolik musím říct, že těm rudohryzům jak se patří zatopím. To jest, když budete mít rozum. Máme ho. No. Statečný Gedeon máme. Cinká nám ve všech truhlicích. To ale musím hned doložit, že nám neběží tak tuze o to, abychom prtlouče látku toliko schytali. Že ne? Jako spíš s dovolením vaší rekovnosti, jako spíše o to, abychom ji nakřehko skrotili, aby ji na budoucí časy všechny roupy přešly. Aby pak na to pamatovala, že není moudře na pány pěstě zatínat. No, nadmíru se jim divit nesmíš, pane písaři. Já sice nechci dotvrzovat ti, že by můj lid příliš tučné břicho vláčel. Však lidi taky proto na světě. No pravda, pane písaři. Ale tak jim žaludky přece neutahujeme jako vy. To tady umíte. Člověk musí vždycky ve všem pravou míru držet. Ale nedopouštěj, vždyť není u nás tak zle. To všechno je jenom lidská nespokojenost. A jestli tu jindá ty havířské pěstě něco více vyklepali, jindá to chodilo na horách vůbec docela jináč. Slovem, ale vy píte, urozený pane, píte. Náš zákon a proroci záleží teď na tom, abychom celou věc jako zlou jiskru utlačili, jejich hanebné kousky na pranýř postavili a jednoho nebo druhého za všechny pokutovali. No, za všechny. Oni by arci toho koláče zasloužili. Už proto, co mají u vás na vrubu. U mne? Ty nectné řeči, posměch a žerty, co si z královského hejtmana tropili? Ze mne. Hned jak jste poprvé do hory přitrhli. No, jde ďáblova tetka krmila. Že prej by vás... Co? Nechme toho, urozený pane. Však oni neujdou zasloužené pokutě. Vám to ovšem udělá trochu práce? Na žádné práce, když z toho něco bude. Bude, urozený pane. Bude. 10 kop. Za hlavu. A na 10 mužů si myslíme. To je tedy 100 kop, když to všecko dobře vypadne. Vypadne. Ale 11 kop za hlavu. 10 kop za hlavu. Vy si je odvedete na Poděbrady. Hrdelní právo máte v ruce. Poženete je ke svému soudu. A tak dále, rozumíte, urozený? Ne, nerozumím. 11 kop za hlavu. A tak dále. Tečl. Teď rozumím, písaři. Rozumím. Je to jenom pro výstrahu. Sice byste mohl mít ještě sám u pana Vladislava mrzutost, že to hadí klubko udusit ti nepomáhal, dokud bylo ještě ve vejceti. Však my mu ještě včas na hlavu šlápneme. Ale 12! 12 kop! Za hlavu! Stejně to nepůjde zmít z mistrova sáčku písat. 12 kop za hlavu. Tak, to je moudra! A vůbec musím ti říct, pane písaři, že si jak náleží hodný a svědomitý člověk. Mám z tebe radost! A vyřiď panu mincmistrovi, ať se brzo vykřísá. Já si dám zatím brůnu osedlat. Na, písaři. No a já jako nováčka, no tak já jsem to vzal rovnou ze státní služby, já jsem si s tím hrál tak dlouho, jako pak ta ty spořitelé nás oba vyhodili. No tak jsme přešli na ty prkna, to znamená i svět, no ta v té hodry jsme těch prken moc nechytli, že jo, spíš tu šatnu dole, to byla ve sklepě. Tam jsme se o to dělili s těma myšíma, ty jsme vždycky vyděsili večír.
Měli jsme tam takový koje, no a my jsme vyfasovali, my tři mušketýři, tu šatničku, teda skromnou, ale naší. No a řeknu vám, celkem, já jsem se ničemu nedivil, protože jsem nikdy nebyl na venkově, nebyl jsem venkovský herec, tohle byl můj začátek. Takže jsem si myslel, že to tak asi musí být. No ale nakonec jsme prostě byli nuceni tam žít a ono tam někdy ty začátky, víte, byly sakramentsky těžký, to ještě Julián byl chudej, tak jsme taky hráli 4x denně. Víte? Takže jsem se tam sfáral do toho suterénu, tak řekněme, půl devátý ráno a vylezte v půl jedný v noci a ten Václavák se s vámi takhle zatočil, až mezi tím jsme vyplkali 5 černých kafí s rumem, to víte, za ten den to utíká, ven jste nemohl jít. Takže ono jako život to nebyl jako snadný. Ovšem za každým představení jsme měli zvláštní honorář, 15 korun. To byl poloviční honorář denního honoráře, takže když se odpočítalo to kafe, tak nám přeci jenom takových 35 korun zůstalo od rána do večera. Takže dneska by se tomu jaksi takový ty meloucháři divili, že sakramente, ty honoráci herecký. No, no takhle my jsme začínali. Neplakej malinký, vždyť půjdeš s námi. U nás pak budeš spát, jak u své mámy. Možná, že z nebíčka se máma dívá, jak celá ulice tiše ti zpívá. Nečekej v životě úsměv štěstí, čekej jen bolest a klam. Každý z nás musí svůj osud nesti, musí ho nezám a sám. Až půjdem okolo vašich vrátek, veselé zahrajem vám. Každý ať myslí si, že je svátek a že už není tak sám. Z nemocnice od svatého Jakuba, kapacita takhle, abyste se některý přebrepnul. Pozor. Hraž teda. Pan kolega, vítám vás, no tak hraž teda. Tak kde pak máme to revma? Ischias, pane doktore. Aha, ischias, no tak to se na to musíme podívat, tak hražte se laskavě obrátit. Aha, tak, mám se slíknout. Ale ne, to je zbytečno, pane kolego, hražte se postavit rovně hezky, tak. Prosím, pánové, to je klasický, rigorózní případ vleklého zánětu sedacího nervu, pánové. Evidentní ischias, každý na první pohled to musí poznat. Tak hotovo, pane kolego. Já to mám na vrchu. To je zajímavé, tohleto. Já před chvilkou jsem vypadal jako simulant a teď je to docela něco jiného. Jestli to nebylo tím, že mě prvé prohlíželi zepředu. A víte, pane kolego, že můžete mít pravdu, protože zepředu jeví se končetina proporcionálně zcela odlišně, tak i příznaky zepředu nejsou tak jasně patrné, protože tomu brání, abych tak řekl... Puky na kalhota. Průběh nervů, pane kolego. To je nerv? No to je báž, jaký máte poznatky. A ty uzávěry? Na vás může být pojišťovna hrdá. No, pane kolego, příliš mi lichotíte, to víte člověk za ta léta praxe jaksi, no ale zázraky se nedějí. Ale vy jste zázračný člověk, opravdu. Jenom mě mrzí, že jsem sem vůbec jezdil. Já jsem vám mohl poslat kalhoty počtou a stačilo to. Kolik vypil? 7, prosím. 7. 7, výborně, tak 7x, 15 je 105, tak řekněme tak přibližně 100 kalorií. Rozumíme? To je ovšem málo pro mě. Teď já musím mít nejméně 1000 kalorek v sobě, abych se dostal do takové formy, rozumíme? No, pozdeň, kamaráde, víš, co se mě od tebe hrozně líbí? No. Že na tohle jdeš vědecky, víš? Člověk teda může být notorický alkoholik, no. Ale jak proto má vědecký podklad, tak mu to veřejnosti projde, víš? Výborně, jenomže tohle to není žádný alkohol. Nýbrž utajené teplo, které se teprve uvnitř v organismu uvolňuje. Podívej, kamaráde, a pěstuješ ti už hodně dlouho tohle vnitřní vytápění? Jo, proč? Že, víš, že nemáš ještě propálený kotel
A stržený manometr, víš? No tak zlý to není, kamarádičku. Tu máš na napis. Jde pak. Na napis. Ne, já to nepiju. Ať je to whisky. Já, ať je to lidský, víš, ale já to nesnáším. Ale no lidský, whisky. Jo? Whisky, na, napis. Není to moc silný? Voda z akumulátoru, voda z akumulátoru. Jo. Ne, no. Bořehni, no. Nemáš ty tohleto plechový, když to není možný. A ono všecko, co vidíte kolem sebe, je pro něco velmi důležitou pomůckou, víte. Mně se jednou v životě poštěstilo si udělat takového životního strejčka, že se mi potom o tom ani nezdálo. Náhodou, no, jako jsou náhody v životě, jsem dostal nabídku od jednoho známého, to byl reklamní šéf, takzvaný reklam šéf Klucký, pan Jeník, který mě a moji paní, vaše mladá paní moje, já ti byl mladší samozřejmě, tak jsme jeli s cirkusem Kluckým na turné jejich po Slovensku. Tedy od Bratislavy až po Košic. No, přirozeně, že my jsme nejezdili v malinutkách ani vlakem, jezdili jsme vozem napřed, protože to bylo reklamní oddělení. No a kam se přijelo, tak napřed všechny ty vesnice musely být vylepený, tam prostě poslední vesnice, která byla, musela být plakát. Je tady Klucký, jsou tady tři manéže, prostě něco tady bude. Člověče, znáte, to by si někdo může smát. Ten byl takový smutnej, chodil pořád, koukal na hodinky. No a tak, rozumíte, tak to bylo takový nic. Ovšem tedy, když, jak byla paráda, když byl pan ředitel Klucký a dělal si svoji, pane, vysokou školu, no tak to zůstal i stát i ten štábmajster. Cirkuse, to jsem si dovolil udělat já sám, třeba na reverse, to se nedá nic dělat. To já jsem chtěl mít ten detail, no a to musíte dělat sám, ono to není nic příjemného, když vidíte ty dva Araby, jak jdou po vás, pana zakopnou, to by se doma divili, jak by mě přinesli, no tak a to se musí udělat, už něco pro tu věc udělat musíme, no ale přeci jenom je to kůň, no tak, no ale, když mě jednou
spali dolový klece, víte. No tak to sakra. To jsem se přeci jenom bránil, víte, třeba, že říkali, on tam bude stát někdo s vidlem, nebo tak to ne, to určitě ne. No řekněte sami přeci, dostali by vás tam, že ne, víte, ono to jako člověk nikdy neví, no. Povídám, já mluvím o týhle kleci a tak, já jsem doma. To byl vlastně poslední Mohikán, teda poslední muž, no, poslední Mohikán filmovej. A tady jsem já měl být, tady jsem měl starožitnictví, tady. On se to mění, tak to víte, no konečně, to už je taková filmařská záležitost, ani ne filmařská, on se to tak dělá, že jo, tak se udělá prostě z vinárny starožitnictví, no, starožitnictví se zbalí a udělá se z něj zase vinárna, no a jak vidíte v té vinárně, vlastně tady sedí. Samý kurzy, samý instrukce, samá cvičná louka a ten ostravský dědek si taky myslí, že jsou to nějaký zázraky. To se musí, to je o poprvně, hotel. Mě chce vyhazovat a sám by byl schopný prodat pod rukou tramvaj. Jste mi na něj? No, jej rozhodl. No nechám, že ho takovou staskovou šmelináře uráže. Sám špekuluje na křížek, provokatér jeden. Jaký pak křížek, to je jasná jednička. My máme vítězství v kapce, vy chytráku. Nám se to líbí, já z toho nedvát. Vojáci vás rozdesou. Vítězství. A za tím je chrání památkovej outra. Říkáte, památkovej outra.
prosím, dovolte. 40 let chodím na kopanu, tak snad vím, jak se mám chovat, ne? To je řeč? Dovolte, nemohli bychom si o tom podebatovat až po zápasu? No, sad někde v kavárně a už bych to kafe zaplatil, vem to. Já vás oba moc dobře a moc toho znám. No. 3 měsíce je tohle hřiště pro vás, dobře ne a basta. Ne? No dovolte, pánové, prosím, to je zachování. Tohle si nemůžeme dát chybit. Zaplatil jsem si a jsem příštíma z klubu. No tak prosím, tak člověk jde na kopanou a za to, že pozbuzuje svůj vlastní klub, tak dostane 3 měsíční distance jako prachobyčejný profesionál. Tak. 3 měsíce. No. Bez toho je to kvůli vám, vy skalní fando. Kdo si na mě dovoloval? Kdo mě narazil klobouka až pod nos? Co? Vy jste urazil. Co se s vámi budu bavit? Jestli máte v těle kousek cti, tak do konce svého života nevlezete do tramvaje, válca! Nemůžu mít tramvaje ukradený, budu chodit pěšky! Služebník ve spole. Ural, jeďte si. Pojďte sem. Pojď. Vy ne. Vy nemáte kde spát? Ticho! Už mám vždy ochotem, pane náměstku. Ukažte mi legitimaci. Geruši, byl bych vašnostem k dispozici odvést toho Lazara k doktorovi. No jak tak koukám jemu nějak na nic. Takže jich... Odveďte ho za katr, neurvalce. Přepane takového chudinku, danického sídě a ještě si bude trochu blázný. Zavřete zobák, nebo se zapomenu. Odveďte ho, ať už ho nevidím. Slyšíte, už ať je pryč. No krajc patrý ho s veškerou úctou, lidem přepadený jsem já. Fakt? Je to pravda, pane inspektore. A kdo je tamhle ten? No to je jeden z těch lumpů, co mě přepadli. Ostatní dva odvezli do nemocnice. A ne, abych vás zase nachytal na lavičce. Prosím, prosím. Servitore, dušínko. Na slovíčko. Co je? Chceš šibu? No, děkuju. Jseš sirotek, vi? Jak to myslíte? No myslím jako, že jsi na suchu a nemáš bejvat. Já vám nerozumím, drahý muži. On se to chodil do školy, drahý muži. No myslím jako, že jsi bez práce a nemáš kde spát. No, práci nemám, ale spát mohu doma. Já než Váňa, pojď, mám pro tebe nocleh a makat budeš taky. To je jako pracovat. No vidíš, jaký děláš pokroky. Jdem do naší haciendy, pojď. Tak polez dušínko, než jiný ruce, pojď. A nesmíš tady moc hulákat, to víš, ta banda spí jako o půlnoci. Ačkoliv jsou teprve 3 hodiny ráno. No tak se posaď. Ukroj si tadyhle mouční. Počkej, moment. Tady ti naleju trošku tý božský šťávy. Na, tu máš. Až to všechno rozšrotuješ, tak uděláš lehára tamhle na osmičce v suterénu. No papej, no. Když já vám pořád ještě nerozumím. To by, aby člověče dával kurzy. Přeci ti říkám jasně a s veškerou úctou, aby ses najet, že si potom lehneš tamhle na osmičku dole, no. To je můj kavalec. No neboj, čistota, péruje. Fakt. Nebudete spát vy? Co ti potom? Za půl hodiny mám stejně šichtu u pece. Kolikrát jsem tě prosil, abys mi tykal, mezuláne. Nech toho plácání, já nemůžu spát. Tak sedí projít do parku, ty sůvo. Teď si pěkně lehni a já ráno promluvím se starým. Já jdu. Sie kommen aber bestimmt wieder zurück. Mein Führer, befehl, ich folge. Maličkej. Bumbej. No. Štěstí, že zabral usne. Oh!
člověče, neumíš jezdit? No neumím, ale jde mi to prima. Kam jedeš? To bych taky rád věděl. Zastavte! Podvážu! Já jsem vás nechtěl děsit, ale já už se o to chvilku marně pokouším. No vidíte! Tak co s tím? No, brzda, vyhoďte to! Vašnosti, pane Rado. Svačinka. Co jsem chtěl říci, vašnosto pane Rado. Ten pan, tenkrát, to je vzorný člověk. Pracuje poctivě, roztrhal by se. On je to takovej dobrák, ani o něm člověk neví. A povýšení žádný a přídavek taky ne. No jak oni? To je lepší než to minulé, kde pak to koupili? No, to je až po čtvrtásku, vašnosto. Tak... On je to až moc velký dobrák, ten pan tenkrát. Já, prosím. Rozrychovat obálky. Co on? A oni taky. Nemůžu udělat s tím kejcháním pokoj? Já za to nemůžu. Na mě něco leze. Já si asi lehnu. No to určitě, protože se to tady hemží špionama a oni by se hodili mal. Akorát, zatíkat se bude. Pozri jenom. Viděli už někdy nějakého špiona? Já? Ne. Vy jo? No neviděl, ale určitě by ho poznal. No, no. Ono se řekne. Vepříce, vepří. Ale jak? Já bych věděl. Oni? Hm? Tak vesky. Já se bojím. Zase byste řekl, že kecá. Ale taky tě to řeknou, no. Tedy. Ale ne. Možná, že je to taková hloupost. Vidí pendreka, chtěli se jenom vytahovat? Tak já vám to tedy řeknu. Nic se si říže, užij! Kdyby támhle rampa byl co k čemu a chtěl, tak by se na tu svou trubku naučil nějaký písničky a mohl by se vetřít do zdejší kapely. To by šlo. Rampa! Čeho nechte a jděte cvičit na trubku. Vždyť jsem mi to včera zakázal. Včera není dnes, befel je befel. Vemte si trubku a jděte cvičit. Horší to bude s tím placeným informátorem. Ať myslím, jak myslím, jsem s tou jen. Peku, konec
skutečně jednou si přišel v pravý čas. Tak pojď, pojď. Tak, Perku. Ramba, nerušte mi v úřední výkonu. Vždyť jste právě říkal. Tak si zatím hrajte v Šatlavě, stejně je prázdná. Víš ten obraz? Víš, kdo to je? To je císař pán. Rozumíš? Dobře. Tak tady máš šesták. A kdyby si slyšel, že císař pán je dobytek, anebo že tuhle válku nevyhrajeme, tak přijdeš a řekneš, kdo to povídal. Rozumíš? Ne. Dobře. A teď vyskoč. Ne. Ne. Tak. A máme informátora, co? Tak. Teď to se píšeme. Tak. Pak je Ingous. Ingous, zvonové trhás! Chlapí! Ano, tady je. Neví. Dost. Můžem psát. Příspěvek k místnímu informátorovi. Vy. No, napíšeme 50 korun. Ne? 50 korun. Zajímavá hra. Co? Zajímavá. No a když už si jednou tak hrajeme, pane Brůček, no tak já mu tam přidám taky tu mou figuru. Rozumíte mi dobře, Brůček? Tu mou figuru. Hledajte, pane Brůček, vy jste šel tou královou cestou. No proč jste tu královou cestu z banky až na místo činu? Je to tak? Tak, no. Jo. Dobře. No vidíte, já jsem taky prošel třídu, ale královskou, v Londýně. A taky na místo činu. Z hotelu až tam. Jako kluka byl. Je teď tady před ním stát. No. Tak jsem tam vešel. Vešel jsem. 4 schůdky nahoru. Odřený kobereček. No. Jen otevřu dveře. Trochu se to zavrzalo tam. No. Vejdu. Natáhnu. A pan Prokysta, pana, tohle bych měl od někud znát. Ne. Přesně ta vůně. No vůně, ten smrad, ten zápach, ty karmolky. Přesně, Žižkovský berňák, hotovo. A už jsem byl doma. Jste mě, pane doktore? Jo. Chci vás na něco upozornit. Víte, že kasaře kočku pustili o 3 dny dřív? Vím, pane doktore. Ptám se vás, jestli jste si to včas připomněl. Samozřejmě, pane doktore, prosím. Ještě se přesvědčit sám, tady poznámka v zápisníku. Se
předtím tady v kuchyni, že? Byl, ale ty nic nevíš. Ale věrně by si myslel, Bůh ví co, pak jsem to mohla tušit. Matko, počkávám nahoře trošku vyvětral, tak jsem vám zavřel, aby to netáhlo. Co pak dělal nahoře? On vám to vůbec chodí jako doma. Vyskočil oknem. Doslovně kočičí nátura, co? Že si hranáty nepolámal. Pozrite, matko, tyhle zábavy v podniku netrpte. Nemáte koncesi na cirkus. Tam, kde ta řada, ta chodba dlouhá, ty vizitky, těch inspektorů, těch detektivů a tak dále, jeden za druhým. Pánečku, já byl se s mým nevím, jak jsem si říkal, no, je tady hezký pár, já s mým mordy, taky už hezký pár zahrátaš detektivů, no, a taky jsem měl vizitky na dveřích a všelijak. Bylo jich moc, od těch malých až do těch velkých, no. To jste vy? Pane spisovatel, tohle přesnává všechno. Promiňte, ale já v tom zápalu... Jste mě tě uškrtit, co? Ne, to ne. Já jsem vám chtěl dát 250 tisíc. Ukažte. Ano? Tak. Prosím, proč jste to přepočítat? Co mám přepočítat? Tam nic není. To není možné. To si povíme na policii. Pane inspektore, já mám taky tu brož platinovou. Dejte sem. Rád. Nemůžete najít? Před chvilkou jsem ještě měl, co jsem... Vy si myslíte, že tohle vám budu věřit. Jdeme. Kam? Na policii. Pane inspektore. Jdem. Ale pánové, já jsem přece nic neudělal. Já jsem nic neukradl. Nejděte si před chlapa! Ruce důru! Pánové, mě na policii nikdo nedostane, jakože se jmenuju Krišpín. Jsi ten obávaný lupič gentleman, co? No? Jak jsi přišel na ten pitomý nápad? Četl jsem to v těch románech o Fred Flockovi, tak jsem si řekl, že to taky zkusím. Odvejte ho. Prosím vás, pánové, odpusťte mi to, já už to víckrát neudělám. Odvejte ho, rozkaz.
Děkuji vám, pane inspektore. Maličkost. Poroučím se vám, pane továrníku. My dva se ještě uvidíme. Proto se s vámi nebudu ani loučit. Říkám jenom na shledanou. Na brzkou shledanou. To tedy se budu opravdu těšit. Přišel jsem si na svý. Já jsem potom tuď vylez a já jsem si připadal, já nevím, jako na jiném světě. A hned si člověk řekne, když budeš hrát, já věřím, že budu hrát, už jsem to nehrál, ale budu hrát ještě tyhle pány o ty kriminálky. Tak člověk má k tomu přece jenom takový jiný poměr, když si k tomu vlastnímu tomu čuchne. Jde? Ono je to tam, zanechává to ve vás takový dojem, víte? A když už potom jdete v těch chodbách a děláte třeba, že to stavím v tom ateliéru, tak už ten pohyb máte jiný a už vidíte tamhle a tamhle. A zkrátka je to ono. Co je srdník, ještě mám límec nahoře, aby to dostalo patiu, aspoň od toho krku. No. Tak, to už se vyfasuje. Teď se musí spatinovat všecko, no podívej se, no je rada na obzoru, no to, tady máš jedno, všecko. Pan rada má novou buřinku zkoušet, že jsem z těch toho krále v té pauze si zahrát taky něco jiného, protože ta kterou, tato je malá. Což, trošku, no, tato. Aha, tady je krása, na to jsem se těšil. Jak Fabine, koukej, co jsem vždycky vypasoval za rukavičky. Ono prej to barevným prej vyjde jinak, nebo já nevím, jak se tomu teďko říká. A já to mám ale všecko spatinovat, víš? No co na tom nemám patinovat? No podívej se, můžu s tímhle někam jít? Nějakou patinu, vypadám jak dezerter z Lvoča, no podívej se. Tak no co mám, kde to mám? Tady, no tady ne, ty to máš opak tady. Prášek nikde není, nic. To ty krátky, všecko, no trošku podpaží, ale to se všecko podá. Hrej, a tadyhle je novinka, vidíš? To je teďko velká moda. Teď už se s tebou páni od novin nebaví, prostě si zatelefonuju zkrátka, dobře? Vidíš, dají takovou věcičku a řeknou ti, koukejte, když máte zkrátka dobře, čas, tak si tam něco namluvíte, nějaký vtípeček, nějakou příhodu, no zapravente, to už se za ty leta musel něco, se mám divadle a tak. Takhle víš, prej a to si. Víš, tak tohle jsem jedině dokázal. To jsem já? No ne, tohle to je Žižka, to míchá kafe. A jinak to zakuskání, to je moje, víš to? A zase to vypneš. Já do tohle nemůžu mluvit, že to není pro mě, víš, to není člověk. Ty se na mě nekouká, se toho skoro bojím, víš? No to, no, ale no, podívej se. Já mám nápad, Františku. Ty seš takový učený člověk. No. Co kdybych ti to tady nechal, tuhle tu krásnou věcičku, a ty kdyby si s tím vyhrál, kdy ty všecko o mě znáš za ty léta, no a co už toho bylo napsaného, taky někdy si přečteš, tak co bys to nemohl za mě namluvit? Můžeš tam říct všecko, nezapomeň na nic, a na reálku Žižkovskou, a na ochotnický spolky, a na kamarádi, a na fotbal, a na Vika Čapka, na Seiferta a tak dále, všecko, až přes tu Podkarpatskou, a když to bylo napsané, no všecko, to už je to jubilejní, no, co se dá dělat, ty už si s tím budeš vědět rady, a hlavně, Františku, nezapomeň na tu slávu, víš, to je důležitý. Máš o té slávě se musí mluvit, to se nedá nic dělat. Ale já si myslím, že přeci jenom ta sláva je polní tráva, Františku. Já o tom mám jednu velkou vzpomínku, no. Ale tam jsem si to pověřil, co ta sláva ve skutečnosti je. Zkrátka točili jsme na Barandově, dělal to Frič. No, točili jsme na Barandově takový filmeček, no o ničem řekněme, no takový film. Na rybu já znal nějakého továrníka, tenkrát jsem se k továrníku nevylez, no. Vešel jsem, André jsem měl okolo všecko, kompars tancoval,
No to takové jako nějaký Nobel hotelu, exkluzivní motýlku. No všecko, to bylo free za mnou, chodil tak podezře se usmíval a říkal, co říkáš tomu komparzu, vy? Máme mi takové komparz, to je z německého divadla, to je prostě papá Stein. Dodal, víte, a panu Bálečnu, jak je to oblíkaný, elegantní lidi, on byl, vy? A koukej, tamhle ten párek, co říkáš tomu párek, papá mluví výborně. Elegantní chlap, sakramenta, no koukám na jeho, okay. Dobrý padesátník, trošičku malonko, příšedivý, ale moc ne. Co mi to líbilo, no. No a teď přirozeně, ante, tak světlo všecko na mě, kamera, no, na blížší detail, no tam oni vadili, tak pryč tím, no jsem se odhážel. No tak jděte, mu říká Rod, jděte dál, na vás nezáleží teď momentě, teď tady musíme dát na marhu, jo. Pěti kilo pěkně a tak hotovo, no a tomu jsem slyšel za sebou smích, Friče, pak co tomu říká, nezase ti dáme ten pán, co teď odešel, co on zavěnal, nějaký povědomý. Já koukám, teď jsem nevěřil svým očima, je to možné. On to byl Stuart Webbs. No, vám to snad nic neříká. Ale Stuart Webbs to byl prostě slavný detektiv, až já teď 20. vítám těch detektivů k tomu taky hlásím hrdě. To byl tak slavný, jako řekněme, Megret, Gabenův nebo podobně, no prostě štár, který měl svou firmu a tak dále. A seriál detektivních filmů Hvězda. To byla hvězda, která musela ustoupit, protože Jaroslav Marvan přišel jako továrníček v pumpkách a tu hvězdu jenom zahodil. Co znamenal Marvan tenkrát? A kdo to byl? Stuart Webbs. No vidíš, Františku. A to je ta sláva. A co si asi on myslel? Přitom, když mu řekli, jděte pryč. No vás teď nezáleží. No. Vidíš, to je. Polní tráva, paní Bíškovi. No tak udělej tam těch 7 moudrostí, nebo tak, se trošku zpamatujeme a patikáři. Pojď! No, tak co pak to dnes bude za zázrak? No je, ne? Tak odkud dost, no co? My to nepřehnali, to zdravíčko. Hm? Tak ještě jednou na nezdraví. Hm? Přece nemůžeme kvůli jednomu člověku pořádat manévry, pane Rado. Celá Praha je vzhůru. Noviny se na nás pasou. Magistrát Žín. Pan ministr mi už dvakrát telefonoval. Má ve vedlejší ulici Týni. Tak co hodláte podniknout? Budu za ním sám. Uvědomujete si, že ten člověk je krajně nebezpečný? Já vám Pěničku přivedu. Pane Radu, já bych vám a tak bych tam nechodil. Radím vám dobře. Něco se stane. Že by to zrovna vám vadilo mlíko, to mi nepovídejte. Ale galerka by si vejska, co? No, to není tak šichr. Vy jste měl náhodou s naším zemlický uznání. Měl? To by už se mi ráčil pohřbít. Sakra, hele jste tam! Moc svoknul. Nějak jsem musel domáknout, že to, no, že ho paraplíčko práskla. Podívejme se. A jak to, že to tak dobře víte? A zrovna vy, mlíko. Ta holka má na chlapi smůlu, mlíko. Vždycky některý pomůže do něčeho špinavého. Nemám pravdu? Jak se to vebe, pane Rado? Každý na to halt koukáme po svým, že jo? No já halt koukám na to takhle, teda mezi námi soukromně. Ten tam nahoře. To je jediný opravdový frajer z vás všech. Ale jo, pane Rado, jenže ten už vám asi dlouho nevydrží. No a potom vám možná píchne i menší frajer, že jo? Pane Rado, já bych pro jistotu šel s vámi. A to ne, vy už řekněme, zůstaňte tady. Tohle už já si musím vyřídit sám. Budu střílet. Neblázněte, Pěnička. Jdu za váma, protože se mi tohle všechno nechce líbit. Já budu střílet.
No tak budete. Však už jste dneska střílil víckrát. A já? Já nemám zbraň. Jo. On jsem takhle šel taky vlíko. A za zadkem měl chlupatý. No, ale... Já jdu sám. Tak co? Sedneme si tady na chodbě. No tak a co na půdu? No tam je to jistější, co? Paraplíčko nepráskal, tak se nevěděli o ničem. Milka, můj zlatý. Milka. Od začátku jsem věděl, že ta kudla je vaše. Tak proč jste mě nechal odejít? Mohl jste mě sebrat už tam? Aspoň bych se neužíral. Pozorujte, Benička. Víte, že vám bude líp v kriminále? Protože jak vás tak pozoruju, tak byste mohl mít brzo na krku ještě jednu vraždu. Zapomeňte na ní, Penička. Je to ale vaše neštěstí. Věřte mi. Já vím, pane Rado. Ona by si zasloužila lepší osud, než to ufara. Osud. Koukejte, každý má takový osud, jaký si připraví. Však kdyby nechtěla, tak s ním na hromádku nešla. Abyste nemusel být na krku mord. Toufar byl gauner. To já vím. A kdybyste chtěl každého lumpa vlastnoručně zapíchnout, to by se člověče udřel. Cigárko? Nechte to bejt! Tak neblázněte, Penička. Já přece nejsem žádný mladík, abych se tady s vámi prál. Podívejte se. Tu máte těžký. Spravedlnost si nikdo nevybojuje sám. Obyčejně to s ním špatně dopadne, jako teď s vámi. Tak to jsem ještě nevěděl, že budu hrát 20. ty lety, to jsem měl za sebou. Říte spoustu, jo, revír a tak dále a jiný. Ale to jsem dostával moc dopisů a telefonických rozhovorů, bylo na tucty, jo, o tom, a jak na to přijete. No ale jednoho krásného večera byl rozhovor nadmíru zajímavý, víte. Volá mě doktor Baňátko. Musím to říct, je to otec mého hraného doktora Vacátka. No, sice Vacátko nebyl doktor, ale byl v tom ranku jako policejní rada, samozřejmě. No, a teď se rozvinula debata. Vy se přeci nemohl otce znát. Já vám to tomu taky neznám. No a jak to, že? Podívejte se, my hovoříme, já se známými a doma a se ženou a tak mluvíme, no ty já se koukám na to, my čekáme na ty soboty, pač my vidíme tátu. Já ho vidím, kde takhle táta, no stačí, my se ohlídnete a my vidíme tátu. No zkrátka, to už musel moc dlouho vykládat. Hovor to byl víc než srdečný, no tak jsem ho pozval na nějaký exteriér, taky tam přišel nechat na to nábřeží. No a pak po premiérách, řekněme, po předpremiérách takhle filmu byl opět telefon a zůstává na tom, těší se a těší se měl na svýho tátu. Tak co? Aby se už měl pokoj. Ono to nestojí za to, věřte zkušenýmu. Jménem zákona.
ven. Inspektore, dejte mu zahrát, už je zase dole, dejte mu zahrát. Čistým dur, než přišijou mu číslo na mundur. Šedivej, plesnivej, špinavej. Hříšní, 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 hříšníci, hříšní, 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 viníci, vini. Viníci, hříšní lidé. Zákon, člověk, jo, zákon. A co ti dva? Pane inspektore. A taky probuzení, pane inspektore. Vy přece musíte vědět, jak to doopravdy je. Za ten čas, co s náma dejcháte. Tak jo? Jsem jeho vůbec první zájezdovce. Tam jsem měl také poprvé tyhle rekvizity. To já mu pomohl nahoru. To já ho ponoukl, aby angažoval Edu Dramra. Dobrý kumštýř, ten Eda. 25 let vydělával tisícovku týden co týden a pořád dokola. Fajn chlap. Něco tak mezi. Nepatřil sice mezi tu naší starou pravou gardu, ale rozhodně nebyl žádný pětiminutový zázrak s mikrofonem. Říkával jsem mu, všichni jsme mu říkávali, Edo, vždycky buď na lidi slušný, když jdeš nahoru. Mohl bys je potkat, až půjdeš dolů. Vždyť oni teď nemají žádnou osobnost. Eda měl svůj styl. A ať dělal, co dělal, nikoho neurážel. Všichni jsme mívali svůj styl. Svoje šanzony. Naše přespanilé dámy, alespoň chvíli, zůstaňte s námi. Nabídnout doprovod bude nám čest. Každý z nás gentleman, comme il faut est. Vždyť oni se dnes ani líčit neumí. Já se líčíval hodinu a půl večer co večer, hodinu a půl. To bylo něco jiného. V životě jsem nezastonal. Ani jednou jsem neprošvih představení. Pravý profík je, jak se patří chlap. Potřebuje ledaku z hadru za sebou a udrží lidi sám a sám třeba půl hodiny. Je jako obyčejní lidé, jenomže se jim víc podobá, než oni sami sobě. Jestli mi totiž dobře rozumím.
to fajn, když člověk z té zimy přijde domů, no fajn, až se člověk brýle zapotěj, no. No, teď je zima. To je jiný ten. A zima. Tady se děje věcí v zimě, o kterých my, Pražáci a Měšťáci, nemáme ponětí. No. To jsem taky nedělal, a jinak teda ty řemesla, teda všecky. Tak já už jsem o toho napovídal snad dost, ale teď odpustíte, já se opravdu musím trochu učit, proto jsem tady ty dva dny, abych to... No. Aha. Radovacátko. No. Páni muzikanti. A nevšimli jste si něčeho podezřelého kolem zavražené? Ne. No a co takhle vy? Vy jako tak během hry, tak mírných, styrných můžete odejít? Děkuju. Děkuju.